bojiště druhé světové války se proměnila louka v Královci na česko-polské hranici. Jednalo se o první akci tohoto typu a tak jsme se zeptali režiséra této bojové ukázky. Můžete přiblížit našim divákům, co se zde dnes bude dít? V podstatě tato akce dnešní je vojensko-historickou ukázkou, která má divákům přiblížit události roku 1943 na východní frontě. V únoru roku 1943 kapitulovala 6. německá armáda v oblasti Stalingradu. Vypadalo to, že Rudá armáda bude trtit německou armádu prakticky bez zastávky dál. Během 14 dnů však polní maršál Manstein soustředil poměrně silnou jednotku, poměrně silné uskupení divizí SS a zaútočil na oslabené jednotky Rudé armády. To vedlo k tomu, že město Charkov, které bylo osvobozeno před několika dny, bylo po zhruba měsíci krutých bojů obsazeno znova německou armádou. Ta naše dnešní ukázka vlastně má navodit atmosféru některého z těchto dní, některého z dní v průběhu této ofenzívy. Nedá se říct, že se jedná o historickou ukázku v pravé podobě. Bereme ji spíš jako divadelní nadsázku, jako fabulaci určitou, tak, abychom lidem ukázali průběh bojů na východní frontě v roce 1943. Z toho důvodu také bude možná pro některé lidi, je pro některé diváky překvapením i to, že Rudá armáda se bude bránit, jednotky Rudé armády se budou bránit, budou postupovat a v podstatě vyklidí svoje původní pozice. Protože v té chvíli docílíme efektu toho, který u Charkova byl, protože v březnu roku 1943 bylo město Charkov opět německou armádou dobito. Od 11 hodin bylo možné shlédnout, jak se žilo v bojové linii, prohlédnout si výstroj a výzbroj ruské a německé armády, či pořídit si foto do alba. Opustili jsme vesnici Charkov a na chvilku se přemístili na německé pozice. A tam jsme položili hned tři otázky. Vaše garda města Hradce Králové si zahrála v Renčově filmu Hlídač číslo 47. Tak my jsme byli velice milé překvapení, že v českých podmínkách se dají vlastně natočit filmové bojové scény, které se dají podle mě velice dobře srovnat například s filmem Zachraňte vojna Ryana, protože ty scény byly velice naturalistické a velice věrohodné. A pan Filip Renč si myslím, že nebudu se bát použít to přirovnání, je pokračovatelem Otakara Vávry. Můžete říct si pár slov o režiséru Filipu Renčovi? Takže pan Filip Renč je velice talentovaný mladý režisér, který se nebojí experimentovat a každý jeho film vlastně je úplně jinak tematicky zaměřený. Nebál se zdvihnout ten prapor natočení bojových scén, velice náročných, točilo se v minus 12 stupních. Bylo to sice náročné, ale myslím si, že pro všechny to bylo velice zajímavý zážitek a ty bojové scény si myslím vypadají velice pěkně. Jaká byla spolupráce s Karlem Rodenem? Tak Karel Roden je bezesporu nejlepším českým hercem současnosti a vůbec nijak to nedával znát, jakože, že by prostě měl, jak se říká, nos nahoru a tak dále. Spolupráce s ním byla velice výborná, byli jsme s ním v jednom zákopu, dělal nám vlastně velitele a
Musím říct, že prostě veškeré scény, které se dělaly vlastně na poprvé. Stačilo nám říct si vzájemně, co od toho očekáváme, od té konkrétní scény, a všechno šlo na drátku a myslím, že jsme si to všichni pěkně užili. Ve 14 hodin začala bojová ukázka, a tak se podívejme na krátký sestřih přímo z fronty, kde začíná jeden zimní den u Charkova v roce 1943. Na 250 bojujících vojáků z několika klubů vojenské historie z celé České republiky, ale i ze Slovenska, předvedlo na téměř půlkilometrovém sněhově bahnitém terénu tuto válečnou bitvu. Zhruba hodinové akci, které předcházel krátký historický komentář, přihlíželo několik stovek diváků. Zvláštní poděkování patří klubu vojensko-historickému a muzejnímu spolku v Trutnově za možnost natáčení kamerou přímo na bojišti.